Servus a vítejte. Jdeme se podívat, jestli to, co umírá poslední, je naděje. Teďkonc ale musím ještě upozornit, že já pojedu tuhle kapitolu. Bohužel, tady máme kapitolku, kterou jsme prošli, takže možná, že ji pojedu po druhý, ale to se uvidí. Jdeme teda si promluvit s Agátou. Se současným. Já tohle to nechápu, ale to je jedno, vole. To je jedno. The news is tightening. The police are closing in on me. They'll be back, and next time they'll take me in. Agatha was my last chance. She's the only one who seems to understand what's happening to me. I just hope this time she'll give me some answers. Tak jo, jdem se podívat. Kurva, můžu. Dobrý. Ano, asi rovnou jdeme do toho posledního pokoje. Agatha? Agatha, it's Lucas. Jestli to bude. Someone just went out the window. Sir, I need to get your name before I can record your message. Sir, the police cruiser will be there in just a few minutes. Can you hear me, sir? Což? Agatha. A do prdele. Můžeš ale. Kurva. Počkej, zůstat. Já potřebuju najít nějaký důkazy. Nebo ne důkazy, ale kouknout na to, co se stane. Nebo co se stalo. Jestli něco najdu. No, možná jsem se na to měl vysrat. She's dead. They killed her. She was the only one who could help me, the only one who knew. Jo, prdele, vole. Tak to je v pytli, vole. Maybe she left me something. The answer could be here somewhere. Quick, I still have a few minutes to search her apartment before the police get here. Ty vole, počkat. What brings you here, young man? Tell me, what is your cage like? Počkat, co to? The clock has stopped. Jsem viděl. Nebylo to u těch papoušků? Nebo není možný, že to je? Stuffed out. Že to je u těch papoušků. Tak ale makej, kurva! Zkusíme to. Zkusíme teda další dvě místnosti. Si tam něco najdu. No tak, dělej, vítně tam. Tady si myslím, že nic nebude. A i když tak jako něco tady přece jenom mohla zanechat. Prdele, vole. Počkat. No tak, ale jdi do hajzlu. Ty vole, můžeš se kurva k tomu postavit? Nic. Zobání. There's a key in the seed bag. Klíč. A k čemu? Kurva do prdele. K čemu je ten klíč? K čemu je ten klíč? Nebyla ta? Nebyla v kuchyni někde nějaká? Počkat, anebo to jsou ty? To jsou ty hodiny? To je blbost, ne? Ale jdi do hajzlu, ty vole, potřebuji nějaký poslaný mi vedlo, vole, koukat. Cože? Co jsem tady? Nůž? Vezmeme si nůž. Čemu mi to je, nevím. Ty vole, tak to bude možná v těch hodinách, ty vole. Kurva. Ty vole, dělej. Nemám čas, kurva, na to! Co to? Co to bylo? Tak asi ty dveře. Ale zkusíme to. Zkusíme k těm hodinám ještě. To prdele. No tak, dělej. Dělej, já si myslím, že to byly ty hodiny. Ne, kurva. No tak.
Můžeš, ty kreténe? Jak to? No píči, tak to je skvělý, vole. Já nemám žádnou tu. Do prd! Já to jebu, vole. Jdi do prdele, vole! Kurva drát, vole. Aha, super, ty vole, takže vím, co... Hele, vím, co mám dělat. Nebo takhle, vím, co... Hele, makat. Hlavně makat, vole. Dělej! No tak, ty vole, nahoru. Tak ale kurva, otevři ty pos... Děkuju. Ty vole, kdybych věděl... Tady. Tak ale ty vole... Vem ty skurvený, posraný, pojebaný, vole, klíčky z tohohle vyjebanýho, vole, krmiva. A moment, já něco zkusím. No tak dělej, ty vole, kurva. Já jdu něco zkusit. Volby. Ovládání. A tady. Jak to bylo? Běhat. A to nechci. Mezera. Že by mezerníkem. No tak to zavři, vole. Tak. Jo, aha. Na nic nevidím, vole. Tady nic nebude, vole. Uhni. Co? Hey. There's a piece of paper in this cage. Aha. Jo, aha. Hele, ptáčku, sorry. Budu muset... Tak ale vem ten podělený papírek! Ty vole, to je tak na hovno, vole. Ono to nemůže být jednou podělanou animací, vole. A newspaper article from 1928. Why would Agatha want me to see this? To nevím. Děsivá vražda. Mám tady něco dalšího. Kurva. No, možná, že ne. Asi vypadneme odsud, ty vole, nevím jestli. Tak počkat, vezmeme si ještě ten nožík a jdeme do prdele. Protože já vůbec nevím, jako co, jestli dělám něco správně, nebo jestli dělám něco špatně, nebo co všechno tady je. Ale vezmeme teda nožík, to je jasný. To je jasný, kdyby náhodou. Kdyby náhodou. Tak, tady. Tak, hele, vem ty dveře, vole, nebo vypadni z těch dveří, vole, asi jdeme do prdele. Asi jdeme do prdele. No tak, jo, tady, musím. Tak, zkusíme se podívat tady, jestli něco není. Já nevím, jestli mám kouknout na tu... Prčic. Tyhle, tady je nějaká... Tady je nějaká místnost, kde jsem předtím vůbec nebyl. Kurva. Prdele. Ty vole. Jsem v píči, vole. Makej, ale kurva. Nemáš tady někde... To je nějaký bonus. No, tak jdeme do prdele. A já jsem se dostal zase zpátky. OK, tak asi zkusíme, no. Vypadneme odsaď. Nemám nárok. Nebo, nevím, asi bych to jinak nestihl, ty vole. New York Police, anybody there? Nebo nic. Tak to bude muset projít, no ale tak tady to není zas tak jako dlouhý, takže si to projdem znova. Já se teda za tohle to omlouvám, ale nevím, jakým způsobem to je nebo není s tím ukládáním, ale snad se to vyřeší. Nebo, no tak jako nevyřeší se to asi, ale
Já budu se zase tancovat, ty vole. To je... Ach jo, no nevadí. Teďko teda ale mám aspoň čas na to... Mám aspoň čas na to nějakým způsobem zhodnotit, co se stalo a jakým způsobem, nebo jak asi to mělo být. V tuhle chvíli... Dělej. No, that's summer. No, you got me. Tyler. Okay, okay, babe. It's been exactly 2 years since I met the woman of my dreams. You want to put some music on? I feel like dancing. Okay, no, tak to pustíme, jdem si zatancovat. A to prčic. A já jdu přemýšlet o tom, co se stalo, co se nestalo. V tuhle chvíli teda... Už je jasný, že to je Lucas Kane, nebo policajti ví, nebo mají prostě spojený to, že to je Lucas Kane. Takže tady není co řešit, ale teď jde o to, aby to Lucas Kane nějakým způsobem zvládnul. Co se týče toho vlastně bytu Agáty, tak tam nevím, jestli jsem měl něco najít nebo neměl ještě dál, protože další, co tam bylo, tak tam byla skříň zavřená nebo zamčená. Nevím, jestli ten papírek z té klece je jediný, co jsem měl najít. Uvidíme, jak to bude pokračovat. Už teda v téhle fázi jsem se dostal do, nebo jsem třikrát vlastně musel opakovat tu hru, protože jsem to nezvládl. Nějakým způsobem si s tím nejspíš budu muset pohrát, nebo pohrávat, aby to neskončilo tímhletím způsobem, nebo nějakým způsobem, který by znamenal nedokončení, ale snad to teda zvládnem. To ne, ono to bude i s tou holkou, s tou... Karlou. Do prčic. No, vidíme. Jo, to říkám, ty vole. Kurva drát! Pardon, ale tak si to zopakujem, teď už vím, co mám dělat, takže... Takže vezmu knížku, druhou knížku, vezmu otisky, druhý otisky a je to hotový. Akorát, že budu muset počkat na ten mail, vole. Tak. Takže, vezmeme knížku, šup, jednu. Ale, nemusím, vole. Prostě si jenom zapamatuj. A druhou knížku. A spoj to. The two books are from the same collection and have the same dedication. They obviously belong to the same person. I've got my first link. I'll need another in order to establish proof that Kane is our man. Dobrá. Tak, teď by měl začít zvonit telefon. Super. Tak, vem to. Detective Valenti. Hi, Carla. It's Garrett. I called to tell you that I sent you the results of the testing we did on the prints on that pen. They should already be in your email. Perfect. Thanks, Garrett. I'll take a look right away. The taxi company should have sent you a list of taxi destinations from the same street as the diner the night of the murder. It should be on the fax in your office. Thanks. Bye, Garrett. Bye, Carla. Já, to je další, co jsem mohl. Teda tohle to mi nějak uniklo v první, když jsem to hrál v minulý epizodě. Ale to je jedno, teď stačí jenom zapamatovat si otisky, kouknout se na ty druhý, a zavolat Tylerovi a uvidíme, jak to teda bude dál. Takže, zapamatovat, vypadneme odsuť, respektive vypadneme od stolu a tady, a spojit. Šup! No doubt about it, the prints from the restaurant and the pen come from the same person. This time there's no reasonable doubt. Lucas Kane is the restaurant killer. I've got to tell Tyler right away. Mhm, tak zavolej. No tak, no ale se Sovějem si nebudeš hrát teďko, vole. Hello?
spirit lover. Sorry, holka. Sorry, babe. I need to answer. It might be important. Tyler, no! Řekl jsem sorry, ty vole. Hello? Už po druhý. We got him, Tyler. I'm on my way. Tyler, I'm warning you. If you leave me now, I will never forgive you. I won't be long, babe. Just sip some champagne and I'll be right back before you know it. I'm sorry, Sam, but this is really important. What about me? I'm not important? Tyler! Okay, tak, co... Ty vole, já to prcám, vole! Jo, to je něco jiného. Prádlo, okádelna, cože? Co to? Sorry, we're closed. Come back tomorrow. Oh, I won't be long. Master Netitlan, Nekibini, Narakwen, Castanetli, Quaniklana, Requentana. Cože? Nějaký pošuk tady, ty vole. Zase ta holčička. Co to máš? Podáváš mi ruku. Captain Jones has given us everything we asked for. There's no chance of him escaping. Okay, this is it. Everybody in position. Copy that. Ty vole. Okay. I'll go in first. You cover me. Okay. Tak jo, dobrý den. Jsme... Co to ku... What the hell is this? Cover me. I'm gonna check the doors. Ty vole, co to je? Jo, to je krytí, ty vole, kámo. Počkej. Není tady. Kurva. No tak, ale... A do prdele. Ty vole. Co to kur... Hej, tady se... Ty vole, co mám dělat? Kurva, vypadni. Tak to moment, vole. Somebody died in the lavamatic. I saw it like I was there. Agatha's dead, so who's gonna tell me what's going on? Put your hands in the air! Damn, the police. They already found me. Počkat, počkat, počkat. I'll spend the rest of my days rotting in prison, and I'll never find out what really happened. No, it's not gonna happen like that. Ty kráso! Tak tohle bude nejvíc. Holy fuck. Škoda, že musím sledovat to, co musím mačkat, protože tohle musí být úplně super. A kurva, vole. Kurva! Píču! Nestřílej po mně, ty vole!
Oh. Oh. Ty kráso. Tohle se nestane, vole. Tohle se... Holy motherfucking shit, man. Tak pojď, kámo. Tak pojď. Ty vole! Děláte si prdel? Tu prdel! OK, ty kráso. Uhu! No tak. Ty kráso. Pojď, pojď. Tohle... Sakra. No tak tohle, pojď, tak drž se, kámo. Zvládneš, pojď ty vole. Sice to studí, sice ty vole nemáš zámkový uchop, ale to vůbec nevadí. Drž se, kámo. Drž se, ty vole. No tak. To zvládneš, kámo. Na autobus, ty vole, dobrý. Dobrý. Kurva. Dupr! Ty kráso! To je jak ve Wanted. Did you see what that guy just did? Shit, that's crazy. We need to catch him. Next time he won't get away. Holy fuck. No, já myslím. Počkat, policejní stanice. Takže já to pak zase projedu potom znova, vole, nebo pojedu potom po druhý, nebo potom, jako v další epizodě zase dvakrát, ty vole. To se mi úplně nechce, vole. No. Aha. I když ono je to jedno, já to tady teda radši ukončím. Radši to tady ukončím. Nothing went according to plan, Captain. The operation was set up by the book and everybody did their jobs, but Kane displayed some abnormal abilities. Just what are you trying to tell me here? That this guy is Superman? That's your excuse? And you seriously expect me to buy that crap? We underestimated Kane. There's no denying it. We knew he was dangerous, but not that he could knock out trained armed policemen and then escape hanging under a help. I don't give a crap about your two-bit excuses. When the press finds out that Kane slipped through our fingers, they're gonna make me a laughingstock, and the mayor's gonna come looking for my head. Now what is the plan, people? Are you on his trail? Hele, necháme mluvit Karlu. Kane's photo will be in every squad car, train station, and airport. We're going over every inch of his apartment and interrogating his associates. He can't stay hidden forever. I want every available man on Kane's ass right now. I want him locked up tight in 48 hours or less. You understand me? I want this nut job behind bars before he decides to cut somebody else. Now get out of here! Ty vole, tohle je šéf, ty vole. Carla, I've been looking for you. We found some of Kane's prints in an apartment where we found the dead body of an old lady. And that's not all. There was a double murder last night in a lavamatic. One of the two victims was killed by knife blows to the heart. Garrett's already there. He's waiting for you. Aha. Takže. Aha, to bylo všechno teda. No, v každém případě já to teda tady zkusím ukončit. Já to tady zkusím ukončit. Kouknem se teda, jak jsem na tom s kapitolama. Tak, policejní stanice. Možná, že příští epizodu teda zkusíme ještě tohleto. Za Tylera, jak to bude probíhat, necháme teda mluvit teďko Tylera a pak teda projdem tyhle dvě kapitoly. No, možná při jej uvidím, jak to bude trvat, ale já si myslím, že by to mohlo být
mohlo být, nebo mohl bych se soustředit na tuhle tu hru, protože fakt jako je to nářez. V každém případě díky moc za sledování, díky moc za každý palec nahoru, odběr, komentář, sdílení, moc si toho vážím, díky moc za to a děláte mi obrovskou radost. Díky, mějte se a u příští epizody servus.